vole, zase byla stěna. To co? Jdi už vedla. Hej. Jdi vedla. To tě má to vnáště. To co robíš? A už se nedostaneš mě. Dostaneš. Vypadni! Ne! A ty vypadáš! Vypadni, vypadni! A ona vypadala, vypadni! Ale to není fotění, to je kamerovat. Aby ke na ní toho strihinal managélom, míš. Aby se to strihinal. Sau. Toto sa mi tam prihlas. Alô, diabo, tu muda, tia, tu muda, mas que eu muda, pá. Só, tá. Vy, to se mi tam byla snou. Čámo, že se mi tam byla, či tam volá se mnou. A já to tu budu volat. Čau. Thank you.